Ahoj, tady Bibi, moc tě vítám u svojí další online lekce, která bude tentokrát zaměřená na posílení hlubokého stabilizačního systému, ale taky na posílení dolní části těla. U této lekce nebudeš potřebovat žádné pomůcky, ale kdybys přeci jenom chtěla využít závaží, tak jsou tady určitě cviky, u kterých je využít můžeš. Doufám, že si lekci užiješ a jdeme na to. Tak jo, holky, my dneska budeme začínat v pozici na zádech, takže já vás poprosím, abyste se pomaličku přesunuli na podložku. Malé doporučení ode mě na start je to, ať si nedáváte zatím žádné culíky, drdoly, jelikož tím, jak budeme ležet na zádech, tak nechceme, aby nám ten účes zavazel, ale mějte po ruce gumičku, jelikož v pozdější části bude zase pro změnu lepší, když si ty vlasy sepneme. Tak jo, pojďme na to. Nejprve začneme v takovém aktivním sedu, kdy napřímíme záda. Máme nožky přímo před sebou, jdou rovnoběžně. Máme v jedné rovině kyčle, kolena, chodidla. Všechno hezky rovnoběžně před námi. Snažíme se narovnat v zádech, vytáhnout se za kořenem hlavy. Úplně dát ramena od uší, zasadit lopatky a chviličku jenom prodýchám. Už se snažím aktivovat i bříško, hezky ho stáhnu. Dávám si ruce ze zadní strany stehen a lokty míří do strany. Můžu si klidně na chvilku zavřít oči, udělám 3 nádechy, 3 výdechy a pak půjdeme dál. Takže jeden nádech a výdech. U toho výdechu se snažím stáhnout ta žebra, co to jde. A jdu znova nádech a výdech. A pojď naposledy nádech a výdech. Stažená žebra, super. Můžu si otevřít oči, nadechnu se a s výdechem obratel po obratli roluju dozadu. Snažím se i hlavu mírně schovat mezi ramena, ale ramena tlačím od uší, lokty pořád do stran. Zatím mi úplně nemaká bříško, protože mi to drží ty ruce. Na bříšku budeme makat později, takže klidně dopřejte mu ještě chvilku odpočinku. Snažíme se posílat velké nádechy a výdechy dozadu do páteře. Ještě jeden nádech a s výdechem zase opatrně obratel po obratli se dostaneme do toho napřímeného sedu. A pojďme ještě jednou nádech a s výdechem obratel po obratli, vyhrbená záda a hezky se povolím do těch ruk. Prodýchám, zase dech posílám mezi žebra po celou délku páteře. A teďka už se snažím trošičku víc navnímat to bříško, aktivuji ho a zvedám pravou ruku a zvedám levou ruku. Tak, teď už nám maká bříško, nadechnu se a s výdechem obratel po obratli jdu pomaličku na podložku, ale v žádném případě nepouštím rychle. Paráda. Natáhnu obě dvě nohy do dálky, tak, abych dostala svoji pánev do neutrální pozice. To poznám tak, že mám pod bedry přirozené zakřivení páteře, takže tam je taková malinká mezírka a je to v pohodě. Pomalu si přitáhnu pravou patu k tělu, potom levou patu k tělu a chodidla by zase měly být hezky na úrovni kyčlí. Snažím se tu pánev zatím nepřeklopit, držím pořád ten neutrál. A teďka si uděláme takové krátké cvičení na rozehřátí, ať potom máme pořádně připravený ten kor a celé bříško na následující cviky. Tak jo, můžeme si dát ruce takhle hezky na bříško, protože nám to trošičku pomůže a s nádechem překlopím pánev směrem ke kolenům, směrem k patám. Můžu si ukazováčkem trošku zatlačit na bříško a s výdechem tlačím na palec a kostrč posílám mezi paty. Hezky překlápím pánev směrem k sobě a dělám takovou rampu z toho těla. A jdu ještě. Nádech hezky do dálky, trošku se prohýbám v bedrech a s výdechem kostrč posílám mezi paty. Důležitý detail je ten, že my to neprovádíme pomocí hýžďových svalů, ale hezky překlápíme pánev pomocí pánevního dna. Už můžeme cítit, jak nám to bříško začíná makat, jak se nám začíná zahřívat. A pojď ještě jdeme nádech do dálky a výdech zpátky. Super, pojď ještě 2krát. Nádech do dálky. Výdech zpátky. Už si aj hlídám žebra, že jsou hezky zažehlená, nevyčnívají mi ven z hrudníku. A naposledy do dálky.
a vracím zpátky. Super. Pánev nechám předklopenou a půjdeme na shoulder bridge. Takže klidně si dejte paty trošičku blíž k zadečku. Ruce teďka už posíláme podél těla. Můžeme aktivně trošku tlačit do podložky. Chodidla také tlačíme do podložky. Hezky si vytáhnu za ušima a budeme rolovat pánev směrem nahoru. Ale pozor, zase nezapojujeme hýždě. Takže nádech a s výdechem zvedám obratel po obratli zadeček nahoru, jenom po úroveň podprsenky a kolena táhnu do dálky. Prodýchám si, držím pevné bříško. S dalším nádechem a s dalším výdechem hezky obratel po obratli se vracím zpátky na podložku. Až do toho mírného překlopení pánve do té neutrální pozice. A jdu znova. Výdech. Překlápím pánev k sobě, nezatínám půlky a s výdechem jedu nahoru. Super, hezky držím, stažená žebra, dýchám a s výdechem jedu dolů. Tohle není až tak o posilování právě nožek a zadečku, půjdeme ještě jednou, ale o protažení páteře a aktivaci pánevního dna. Takže ještě jednou stoupám nahoru, mám úplně uvolněnou čelist, uvolněná ramena, uvolněné hýždě, všechno mi to drží hezky to bříško. Tak a s dalším výdechem zase jedu pomaličku na podložku. Tak, teď už malý rozdíl, teď už začneme makat na ty hýždě, takže ruce si můžeme hezky nechat podél těla, ale aktivujeme to bříško, máme poslanou tu kostrž do dálky a teďka budeme zvedat tělo jako jednu velkou desku, takže nepůjdeme postupně, ale už zpevňuji celé bříško a budu zvedat nahoru. Takže se nadechnu a s výdechem zvedám nahoru. Nezakláním hlavu a jdu znova. Nádech dolů a výdech nahoru. Tady si musím dávat bacha na to, aby se mi kolena nerozjížděly do stran, jo? Takže nohy jsou pořád hezky rovnoběžně. Kolena nejdou ani k sobě, ani od sebe. A výdech nahoru. Když jdeš nahoru, snažíš se ty půlky stáhnout co nejvíc to jde. A jdeš znova, nádech. A výdech. Pojďme ještě 3krát. Dole se jenom zadečkem dotkneme a už zase vyjíždíme nahoru. Výdech. Pojďme ještě 2. Nádech. A výdech. A jdeme naposledy. Nádech. A výdech. Chviličku zůstaneme nahoře. Snažím se připravit pravou nožku, jelikož bude teďka naše stojná a zvedáme levou nožku do vzduchu. Takže s výdechem zvedám nahoru. A s nádechem pokládám. Jdu ještě výdech nahoru a nádech dolů. A hlídám si pánevní kosti, jo? Klidně si tam můžu dát ruce, abych cítila, že se mi pánev nepřeklápí doleva ani doprava. A pojď ještě 2. Výdech. Nádech, pořád stažená žebra, naposledy. Výdech a nádech. Super. Obratel po obratli se vrátím dolů na podložku. Krátké vydechnutí, krátký odpočinek a ještě se vrátíme. Takže nádech, s výdechem aktivuji bříško, nadechnu se, s výdechem zvedám pánev nahoru a ještě pořád jedeme tu stejnou stranu. Takže zvedám levou nožku, propínám ji do výšky, dávám fajfku, posílám do dálky, dávám špičku a jdu zpátky. A jdeme ještě 3krát. Propnu do dálky. Fajfka. Posílám směrem od těla, špička a vracím. Pojď ještě. Nahoru. Fajfka. Do dálky. Špička. A k sobě a jdeme naposledy. Do dálky. Fajfka. Hezky od sebe. Špička. Vracím. Vrátím nožku a teprve potom obratel po obratli zase vracím na podložku. Super. Můžu si přitáhnout pravou nohu, zatímco levou posílám do dálky. Klidně si zakroužím takhle hezky v kotníku, jenom kratičké protažení, než půjdeme dál. Tak, vrátíme nožku zpátky, i tu levou vrátíme zpátky a půjdeme na další cvik. Takže spojíme si vnitřní strany chodidel a kolena nám jdou do stran, takže nožky nám dělají takové velké V. Půjdeme zase pánví hezky nahoru. Takže jdeme výdech nahoru, držíme žebra, pánev je podsazená, zadeček aktivní a jdeme
nádech, dolů, jenom se dotknu a s výdechem zas nahoru. A pojď ještě, nádech. A výdech, super, nádech. A výdech, nádech. A výdech, jdu ještě 4, nádech. A výdech, nahoře vždycky klidně půl vteřinku, počkej, hezky zaktivuj ty hýždě. Výdech, nádech. Výdech, jdeme ještě 2, nádech, výdech a naposledy nádech a výdech. Super, holky, jdeme přidávat, jdeme dolů. S výdechem nahoru. Kolínka přiblížím k sobě. Vrátím zpátky a jdu zase. Nádech a výdech k sobě a od sebe. Jo? Není potřeba se těmi koleny přímo dotknout, ale snažím se je přiblížit k sobě. A od sebe. Pojď ještě 3, dolů a nahoru k sobě. A od sebe jdeme ještě 2. Výdech k sobě. Od sebe a ještě 1. Nahoru k sobě a od sebe. A zůstanu. Chviličku si tady pobudu a jdu k sobě a od sebe. Pojď ještě 3. Pojď ještě 2. Pojď ještě 1. Necháme nožky od sebe a ještě 10krát pulzace směrem ke stropu. 10, 9, 8, 7, 6. Pěkně to pálí. Ještě jdu 5, 4, 3, 2, 1. Kratučká výdrž. 3, 2, 1. A obratel po obratli kontrolovaně pomaličku dávám na podložku. Super, teďka si přitáhneme obě dvě nožky, zhoupneme se zleva doprava, protáhneme hezky bedra, protáhneme i tu zadní stranu nožek a čeká nás druhá strana. Takže ještě pár nádechů a výdechů. Super. Dávám jednu nožku na podložku, druhou nožku na podložku. A jdeme pokračovat. Takže zase paty klidně trošičku blíž k zadečku, ruce jsou podél těla, nebo si potom můžu hlídat ty pánevní kosti. Zatím zvedáme zadeček nahoru. Takže nádech a s výdechem zadeček nahoru. Nádech dolů a výdech nahoru. A držím si žebra. A výdech nahoru. A snažím se mít i povolenou čelist, povolený krk, protože nám makají nožky, ne krk, ne horní část těla. Pojď ještě 4. Výdech. Nádech. A výdech. Super. Pojď ještě 2. A výdech. Nádech. A výdech. Tak, změna. Jdeme dolů a nahoru. Chviličku tady počkáme. Levá nožka je stojná a jedeme tou pravou. Takže s výdechem nahoru a s nádechem dolů. A zase si hlídám tu pánev v jedné úrovni. A dolů. Pokud je pro tebe příliš náročné tu nožku dát takhle vysoko, tak klidně jenom zkus odlehčovat. Je to taky úplně v pohodě. A zadeček držím nahoře. Tak, ještě jedu. Výdech. A nádech. Pojď ještě 2. A ještě 1. Super. Sroluju obratel po obratli. Krátký odpočinek a pak nás čekají ještě ty 4 dlouhé sestavy. Tak, nádech, výdech a jdeme ještě jednou. Takže s výdechem zadeček hezky nahoru. Jdeme na to. Zvedám kolínko. Propnu nožku, dávám fajfku, posílám do dálky. Dávám špičku a kolínko. A pojď ještě 3. Napnu. Fajfka, do dálky, špička. A vrátím už jenom 2 nahoru. Fajfka, do dálky, špička. A vrátím naposledy do dálky. Fajfka, jdeme dopředu, špička. Vrátím nožku na podložku a zase opatrně obratel po obratli vracím úplně dolů. Tak, propnu pravou nožku, tentokrát levou dávám k tělu. Můžu si zakroužit v kotníku a krátce prohýbu. Protáhnu. Pravidelně dýchám, zase právě ten dech nám pomáhá hezky uvolnit to napětí. Parádní. Tak jo, jdeme na to.
Vrátíme nožku, vrátíme druhou a jdeme ještě naposledy tyhle mostíky a pak už se pomaličku přesuneme na bříško. Tak, zase se hezky narovnám, kostrč mezi paty, nožky v jedné úrovni a budeme zvedat. Jdeme s výdechem nahoru, malá změna. Držím levou půlku zatnutou a pravou povoluju, takže se mi překlopí pánev do strany. S výdechem vrátím a jdu dolů a nahoru. A pojď druhá strana. Pánev doleva, vrátím zpátky, dolů a nahoru. Pojď ještě 2krát na každou stranu. Takže pravá, vrátím, dolů a nahoru. A jdu levá, vrátím, dolů a nahoru. Jdeme naposledy. Strana, vrátím, dolů a nahoru. Levá, vrátím, dolů a nahoru. Potkáme se nahoře a jdeme jenom ty bočky. Takže povolím a vrátím, povolím a vrátím. Pojď ještě 2krát. Vrátím, povolím a vrátím ještě jednou. Povolím a vrátím. Obratel po obratli se zase vracím hezky na podložku. Krátký odpočinek a teď už začneme pomalu přecházet na to bříško. Takže se nadechnu, s výdechem posílám zadeček nahoru, posílám i ruce nahoru a budeme pracovat i s dlaněmi. Důležité je, abychom se furt neprohli v těch zádech, takže pořád držím ta žebra hezky zatnutá. Nadechnu se a s výdechem posílám ruce mírně za hlavu. Žebra mi nevylízají, ramena nejdou nahoru. A s výdechem nahoru. Pojď ještě 3. Nádech, jdeme dozadu. A výdech vracím. Jdeme ještě 2. Nádech dozadu, ale hlídám si i ten zadeček, kolena nejdou do strany, zadeček je hezky nahoře. A výdech nahoru. Pojďme ještě poslední. Nádech dozadu. A výdech dolů. Super. Malá změna. Jdeme obratel po obratli dolů. Zase vyjedu nahoru. A jdeme ruce. Jdou dozadu a zpátky. A znova. Obratel po obratli. A zpátky nahoru. Ruce jdou dozadu. A vrátím. Pojď ještě jednou, pak přidáme. Jdeme dolů. A vrátím. Palečky za sebe. A zpátky. Tak, změna. Rolujeme opravdu obratel po obratli. Nepřeklápím pánev, už držím pevné bříško a zvedám horní část těla nahoru. Snažím se až po lopatky. A vracím zpátky a zase celé znova. Obratel po obratli nahoru. Ručky za tělo. Vracím. Obratel po obratli dolů. A s výdechem zvedám horní část těla. Super, pojď ještě 2krát. Vyjedu nahoru. Ruce za tělo. Vracím zpátky. A obratel po obratli dolů. Výdech a nádech. A ještě jednou. Vyjedu nahoru. Ruce za tělo. Vracím zpátky. Hezky obratel po obratli dolů. A jdeme výdech nahoru. A nádech dolů. A zůstaneme už jenom tady. Jdu výdech nahoru, ramena od uší, dívám se mezi kolena a nádech dolů. Pojď ještě 3. Výdech. A nádech. Výdech. A nádech. Pojď ještě jednou. A nádech. Holky, malá změna. Zvedáme u toho nožku. Výdech. A nádech. Střídám nožky. Výdech. A nádech. Parádní, pojď ještě 2krát na každou stranu. Snažíš se hezky zvednout ty lopatky, co to jde. Kdykoliv jdeš nahoru, tak s výdechem, s nádechem se opatrně vracíš. Pojď ještě jednou. Pořád musíme mít stažená žebra. Vracím. A zpátky. Super, maličká změna. Vytáhnu se nahoru. Teď jdu až dolů. Ruce dávám nad sebe. Držím žebra, co to jde.
A s výdechem zase. Jdeme jenom stejná strana. Tak, do dálky. Snažím se držet pravý úhel v koleni a koleno hezky nad kyčlí. Tak, kdyby už tě škádlil krk, klidně si můžeš dát ruce za hlavu. Jo, je to úplně v pohodě. Polož si krk hezky do rukou. Výdech a nádech. Jdeme ještě jeden poslední. Výdech a nádech. Tak, vrátím ruce zpátky, vystřídám a jdeme na pravou stranu. S výdechem dopředu, s nádechem. Ruce jdou až za hlavu a s výdechem dopředu. A s nádechem ruce až za hlavu. Pojď ještě. Výdech. A nádech. Pořád stažená žebra. Jdu. Ještě. Výdech. A nádech. Pojď ještě 3. Výdech. A nádech. Jdu ještě poslední 2. Už to skoro mám. Výdech. A nádech. A jdu úplně poslední. Výdech. A nádech. Holky, poslední část. Ruce si dám nad sebe, zvedám druhou nožku a ještě zapulzujeme rukama, uděláme si takovou stovečku. Koho už táhne krk, pulzuje hezky na podložce, kdo ještě zvládá, zvedá horní část těla. Jo, takže kratičký odpočinek, pojďme si jenom říct, že dlaně budou směrem k podložce a když pulzuju, tak se snažím vší silou, mám aktivní celé paže, jako kdybych chtěla prasknout 2 balónky pod svými dlaněmi. Jo? Takže v každém případě, ať už jsem dole, mám hezky stažené bříško, vší silou kmitám, anebo kmitám nahoře. Cílem, když mám nožky nahoře, není, abych takhle se celá hýbala, měla bych se udržet hezky pevně a hýbou se jenom ty ruce. Jo? Nehýbu se celá. Tak jo, pojďme na to. Dáme si jednu nožku nahoru, pokud chci, druhou nožku nahoru a vyjedeme směrem ke kolenu. Jdeme 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dám si kolínka k bříšku. Nádech a půjdeme ještě 2krát. S výdechem se vracím nahoru a jdu znova. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. A vracím. Super. Aktivně dýcháme, jo? Můžeme zkusit dech. To je u toho nejúčinnější. A jdeme ještě jednou nádech. S výdechem se zvednu a jdu posledních 10. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 a vracím. Paráda. Položím jednu nožku, položím druhou, ruce mírně od těla a nechám kolínka padat doprava s výdechem, zatímco se ohlížím doleva. Důležité je, že lopatky a i ramena zůstávají na podložce. Nádech a s výdechem posílám kolínka na druhou stranu, hlava jde opět opačným směrem, ramena a lopatky opět na podložce. Nádech a výdech pomaličku zpátky. Super, teďka nebudeme vůbec zvedat tu krční, nebo tu hlavu, abychom nepřemáhali tu krční páteř. Takže ruce podél těla, možná, že si je necháme zase mírně od sebe, nechám na vás, jo, najdete si svoji pozici tak, abyste byli stabilní. Zvedneme jednu nožku, zvedneme druhou, zase pevný kor, stažená žebra a půjdeme na další cvik. Půjdeme kolínka do strany, takže si spojte kolena k sobě, chodidla k sobě a půjdeme s nádechem do strany. Odlepuje se mi jedna část pánve, ale ramena i lopatky jsou pořád na podložce. A s výdechem zpátky. Tady se podvědomě snažím opravdu tu pánev hezky překlopit, abych hodně cítila ty břišní svaly. A jdu nádech do strany a výdech zpátky. Můžeš buď to se mnou v tempu, nebo klidně ve svém vlastním, hlavně, abys to hezky udržel. A výdech zpátky. Super. Pojď nádech a výdech. Jdeme ještě jednou na každou stranu. Nádech a výdech. Pojď naposledy. Nádech a výdech. Super. Budeme přidávat. Jdeme nádech
vracím výdech a posílám nožku dolů a zpátky. A druhá strana, doprava. A vracím s výdechem, levá nožka dolů a nahoru. Pojď ještě, levá strana. A vracím, pravá nožka dolů a vracíme. Jdeme ještě jednou. Pravá a výdech. Levá a nahoru. Pojď ještě jednou na každou stranu. Levá a vracím. Pravá, nahoru, naposledy nádech a výdech. Levá nožka a nahoru. Holky, maličká změna, už poslední cvik takto na zádech a pak se budeme přemísťovat do jiné pozice. Dám si jednu ruku nad sebe, druhou, propnu jednu nožku, druhou nožku a budu se snažit odlepit zadeček od podložky. Jo? Takže hezky se napřímím, hlavička je protažená do dálky, úplně mám proplé nohy, aby mi makaly lítka i stehna, nadechnu se a s výdechem se snažím jenom poslat nožky mezi dlaně a mírně nadzvednout zadeček. A jdu ještě. Výdech a nádech. Výdech a nádech. Pojď ještě 3. Výdech. Nádech. Možná se ti budou klepat nožky jako mě. Pojď ještě 2. A ještě 1. Super. Holky, poslední cvik. Dávám 5 na pravé noze. Posílám nožku do sklonu. Dávám špičku a vracím. 5. Sklon. Špička. A vracím, pojď ještě 3, 5. Sklon, špička. A vracím ještě 2, 5. Sklon, špička. Vracím, bříško se mi ani nehne, povolím čelist, povolím krk a počkám nahoře. Prošlápnu si patu špičku. Super. A nechám 5 na levé noze. A jdu dozadu, sklon. Špička a vrátím. Pojď ještě 4. Nádech dozadu a s výdechem vracím. A pořádně držím to bříško, ať nepřepínám přímý břišní sval. Hezky mi pomáhají ty šikmé břišní svaly. Super. Pojď ještě 2. Do dálky. A zpět. Naposledy do dálky. A zpátky. Opět si dávám kolínka k tělu, zase můžu zahýbat v kotnících a uděláme zase rotaci v páteři. Takže propnu pravou nožku do dálky, beru si levé kolínko a nechám ho přepadnout přes tělo. Hlavu posílám opačným směrem, ale lopatky i ramena zůstávají na svém místě. Nadechnu se, s výdechem se vrátím zpátky, propnu levou nožku, vezmu si pravou a jdu akorát opačně, takže nádech, s výdechem posílám kolínko doleva, ohlížím se doprava a lopatky i ramena zůstávají na svém místě. Nádech a s výdechem jdu zpátky, posílám nožku do dálky. Paráda, holky. Přemísťujeme se, už bude čas na gumičky, takže pojďme hezky přes bok se dostat nahoru na podložku, přesně do pozice kočky. Jo? Takže půjdeme do pozice kočky, ale nejprve si stáhneme ty vlasy, ať nám to nijak nezavazí. Jo, holky? Tak jdeme na to, jo? Přesuneme se do pozice kočky. Nejprve si řekneme nějaké základní zase principy, ať jsme v té pozici úplně správně. Takže dlaně máme pod rameny a kolena máme hezky pod kyčlemi. Prstíky míří dopředu s tím, že si můžeme aktivovat ukazováček a palec. Tím se nám vytvoří taková malinká jamka pod dlaněmi, což je správně, neměli bychom mít tu dlaň přilepenou k podložce. Lokty míří do stran, my se vytlačujeme hezky od ramen, snažíme se nechat zmizet takovou tu jamku mezi lopatkami. Hlava je v prodloužení, míří do dálky a my se díváme mezi svoje dlaně. Takže už teďka v této pozici ještě nic neděláme, ale už cítíme, že nám pěkně makají mezilopatkový svaly. Co se týká chodidel, ty jsou hezky rovnoběžně za námi.
jo, a půjdeme na samotný cvik. Takže uvolním si pravou ručku, uvolním si levou nohu a pošlu hezky do dálky. U přední ruky mám malíček na podložce, u zadní nožky se snažím mít hezky proplout celou nohu a půjdeme nahoru a dolů za palečkem, jo, takže s výdechem nahoru a s nádechem dolů. A důležité je, že se nám nic nehne, hýbou se nám jenom ty končetiny, takže se neprohýbám v bedrech, nehýbe se mi pánev zleva doprava, nepadám na stojnou nožku. Jo, s výdechem nahoru a s nádechem dolů. Pojď ještě 3, super, pojď ještě 2 a jdeme ještě jednou naposledy a vrátím dolů. Maličká změna, jdeme nahoru, nožky a ruce jdou od sebe do stran. Vracím zpátky, dolů a jdu znova ještě 3. Výdech a do strany. Vracím a dolů jdu ještě poslední 2. Výdech a strana. Vracím a dolů. Naposled holky. Dopředu, do strany. Vracím a dolů. Dávám ruce, nožky pod sebe a zase dám na chviličku do pozice dítěte. Pokládám si čeličko na podložku, ramena tlačím od uší, bříško mi jde hezky mezi stehna a snažím se hlubokými nádechy a výdechy zase protáhnout páteř, lopatky, mezižeberní prostory. Pojď ještě jeden nádech a s dalším výdechem velikánskou vlnou se dostaneme zpátky do té kočky. Tak, naštelujeme se a čeká nás druhá strana. Takže odlehčuju levou ruku, odlehčuju pravou nohu, posílám do dálky, propínám špičku na noze, hezky vytlačím od ramen, hlava v prodloužení, díváme se mezi dlaně a jdeme na to. S výdechem nahoru a s nádechem dolů. Pojď ještě, výdech nahoru a nádech dolů. Jdeme ještě 4, výdech a nádech, výdech a nádech, jdu ještě 3, výdech a nádech, 2 a 1. Super, počkáme na sebe nahoře a jdeme do strany. Do strany nožky ruce, vracím zpátky, nádech a výdech, pojď ještě do strany a vracím dolů a nahoru. Holky, jdeme už jenom 3krát, hlídáme si, že tělo se vůbec nehne, opět se nám hýbou jenom ruce a nohy, ale neprohýbám se vůbec v bedrech. A naposledy jdu dolů, vracím do strany, zpátky a pokládám pod sebe. Ještě jedna pozice dítěte, takže kolínka do stran, zase dám dozadu. Tentokrát se můžu pokusit dát si ručky podél těla, jo, takže klidně podél těla, čelíčko zase opřu o podložku a prodýchávám, uvolňuju. Ještě jeden nádech a s výdechem vyroluju zpátky nahoru. Tak, holky, poslední cvik, pak už to máme celé za sebou. Jdeme ještě jednou zpátky do kočky, zacílíme na naše hýždě, ještě jednou naposledy, tak jak jsme začali, tak i skončíme. Jo, takže zase vytlačíme se, hezky krásná pozice kočky, posílám pravou nožku do dálky, špička je propnutá a půjdeme s výdechem nahoru a s nádechem dolů. A zase si hlídám to, že se mi vůbec nic nehne. Hlavně v tomto případě nepadám do té stojné nožky. Jo, snažím se držet hezky v centru podložky. Výdech a nádech. Výdech a nádech. Pojď ještě 2. Výdech a nádech. A ještě 1. Výdech a nádech. Malinká změna. Jdu nahoru. Nožku posílám doleva. A vracím zpátky. Doprava mimo úroveň podložky. A vracím zpátky. Dolů jdu s nádechem. A nahoru s výdechem. A už je toho trošku moc, ale pořád se snažím držet tu přední část těla. Pořád nepadám do těch rukou. Jo, a jdu ještě. Nádech.
A výdech, pojď ještě 2krát. Nádech a výdech. Super. A výdech, pojď naposledy. Nádech, výdech, nádech, výdech. Nechám proplou nožku a ještě 5krát fajfka, špička. Fajfka a špička. 4. Pořád hezky držím. 3, 2, 1. Super. Položím nožku. Na chviličku kleknu. Můžu si zakroužit hezky v ramenou dozadu. Můžu si zakroužit v ramenou dopředu. Tak, v mezičase si i zakroužím v zápěstí, protože přeci jenom je to trošičku nápor. I když pokud to držíte správně bříškem, tak by vás to zápěstí nemělo tolik bolet, nemělo by být tak přetížené. A my se pustíme na druhou stranu. Pojďme do kočky, už víme, jak na to, takže se hezky narovnáme, posíláme levou nožku dozadu, propínáme špičku a zatím jdeme jenom nahoru a dolů. Hlídáme si pánev v jedné úrovni, hlava mezi dlaně, koukáme mezi dlaně a jdeme na to. Výdech nahoru a nádech dolů. Výdech a nádech. A zase jsem v centru podložky, takže tentokrát nepadám na pravou stojnou nožku. Neprohýbám se v bedrech. Nožka nemusí jít příliš vysoko. Jo, i kdyby to bylo jenom pár centimetrů nad podložku, je to v pohodě. Tak, pojď ještě 4. Super. Ještě 3. Jdeme ještě 2. A ještě 1. Tak, holky, změna. Potkáme se nahoře a jdeme za úroveň podložky doprava s výdechem nahoru. Doleva. A s výdechem nahoru. A jdu ještě 4krát. A výdech nahoru. Doprava. Pardon, doleva a nahoru. Pravá, nahoru, levá, nahoru. Už jenom 2. Nádech, výdech, nádech. Výdech poslední. Nádech, výdech, nádech. Výdech, zvednu nožku a posledních 5 změn v kotníku. Fajfka a špička. Fajfka a špička ještě 3. Super. 2 a 1. A polož si nožku. Paráda. Zase pojď hezky do kleku. Už nás čeká jenom poslední cvik na protažení celých jíždí zadní strany stehen. Takže pojďme si položit pravou nožku pod sebe, šikmo do strany, druhou posílám dozadu, hezky se narovnám a krátce zase prodýchám. Nesnažím se nutně v těch zádech úplně propnout, abych si zase neudělala něco z bedry, takže bedra chráním tím, že mírně podsazuju pánev a prsa se snažím dostat směrem ke stropu. Obě dvě sedací kosti jsou ve vzduchu. Tak, zhoupnu se, snažím se teďka tou pravou půlkou dotknout podložky. Pořád pravidelně dýchám. Pojď ještě jednou. Holky, technologie se mnou teďka trošičku nespolupracovaly a proto nemám záběr na levou stranu. Já vás ale poprosím, abyste se doprotáhli i na tu opačnou stranu, abyste si případně dopřáli nějakou ještě závěrečnou relaxaci a já doufám, že jste si pořádně mákli, že jste si zacvičili, že se vám lekce líbila a budu se těšit na nějakou další. Mějte se krásně a budu moc ráda za jakoukoliv zpětnou vazbu.